Já vás, přátelé, zdravím u dalšího mého videa. Tentokrát je to z parku Listerfield a Mountain Biking at Listerfield Park. To znamená park určený pro horskou cyklistiku. Je to docela rozsáhlý park. A stále v Melbourne, je to vlastně 10 minut jízdy autem od mýho domu. Nemohu uvěřit tomu počasí, je stále květen, nepamatuju takovýhle květen, vůbec nevím, co se děje, to je je to lepší než duben. Duben bylo opravdu ošklivo, ale zima je, ale je pěkně, musím říct, že je skutečně pěkně. Tady jen tak na ukázku je mapa. Já jsem někde tady právě a budeme se projít kolem toho jezera Listerfield Lake. Jen malá část tohohle parku je národní park. Je to Churchill National Park. Jinak je to všecko park pro, jak už jsem se zmínil, pro horskou cyklistiku. Auta se sjíždějí, straní návštěvníky. Sami vidíte, že park je dělán pro pikniky, rodinné pikniky, tady jsou ty barbecues, zahradní grily, informační cedule, všude přítomná parkoviště, všech papoušků, že? No a tamhle pak vzadu máme to jezero, půjdeme kolem něho. No a tady máme naše původní obyvatele. Je celkem brzy ráno, si měl to štěstí je zastihnout. Znovu vylézá sluníčko. Tohle vypadá na velikýho kluka. Když mě vstal, tak nevím, jestli mě pustí blíž, nebo spíš odskáče. Taková skupinka tady celá. Já jsem od nich asi takových nějakých 5-6 metrů. Už je nervózní. No jo, už je nervózní, už dává najevo, že se mu nelíbí, že jsem tady tak blízko u nich. No jo. A jo, pohoda. On ví, že je to chráněný. V pozadí jsou naše známé bahenní slepice Puteko.
Takže tam přiteklo, protože jsem ještě na Novém Zélandě. Pohoda. Krásná hodinka. Tak, už jsme měli plný zuby. Ještě tamhle je jeden. On jich tady bude víc, asi to není jenom malá skupinka, tady jich je plno. Stojím na hrázi, jen tak na ukázku, abyste si ukázali představit, jak je to jezero veliké. Obejít před kolem dokola je nějakých 7 kilometrů. Tohle je jediné místo, kde se dá koupat, je povoleno koupání. Koupání je povoleno zde jen proto, že všude jinde se nacházejí různé potopené předměty, kmeny a já nevím, cokoliv možného. Teda náhlý spád do vody, hluboká voda pochopitelně a dokonce jsou zde nějaké proudy, co si nedokážu vysvětlit, jelikož je to jezero, tudíž stojatá voda, ale musí k tomu být nějaký důvod. Tak je to napsáno. Tam koukám nějaký nadšenec. To je na prkně. Tam dole je další skupinka kopenů. Je to poměrně daleko. Jak jsem říkal, jsou všude takové ostroušení. Tady vidíte perfektní lesní cyklostezku, nikde žádná šlápota, vše vyježděno na kolech, ztrácí se to mezi stromy. Tady jsem zrovna narazil na pár kokanů. Mládě zřejmě odesel mládě s matkou. Odpočívají tady v lese. Už se chrání před takzvaným slunečním dnem, který zřejmě přijde, když ne moc teplým. A jsou ode mě ani na 10 metrů kousek. A chovají se velice trpělivě. Jsou tady zvyklí na lidi. Máme tady bohatý teatriový porost. Tea trees, ale bush. A potom kolem dál do oranžovo zbarvený jsou borovice, kterých je to zřejmě taky dost. A vše je to smíchané s eukalypty. Pochopitelně. Takže je to taková smíšenina lesa. Tyhle suché stromy ty jsou zde nechávány, protože tvoří přírodní úkryty pro divoká zvířata. Jsem se šel podívat, jestli se na téhle mítince nesmí nějaký had nebo ještěr, a z toho jsem narazil
je na Skippyho. Počívá přes den. Jsou tady klokánci schovaní a koukám tamhle ve vidlici tohohle stromu, tak je další tamhle. Tady jsou tiší klokánci poschovávaní v křoví kolem. Oni u nás vědí, my u nich ne. Jinak tady už jsem dávno na druhé straně jezera. Ta strana je dost oplocená, jak vidíte, rangeři to oplotili, protože za plotem pak už jsou mokřady a není to tam zrovna nejbezpečnější, takže tam vstup k jezeru je z této strany zakázán. A druhý důvod je, že celou tuhle oplocenou oblast tak používají jako conservation area, to znamená oblast nedotčenou lidmi pro zvířata, že chtějí, aby tam byl klid. No a tady jsme našli skupinku, typickou skupinku odpočívající přes den v porostech, čekající zase na večer, kdy se začnou aktivně pást. Jsem zpátky na parkovišti, protože ranger se o to opravdu starají, o ten park tady, udržujou to. Takže celý okruh kolem jezera je tedy 5,5 km, ne 7, jak jsem se původně zmínil. A má to trvat 1,5 hodiny zhruba. 1,5 hodiny, což pro normální lidi zřejmě nebude problém. Všem mě to trvalo nejméně o hodinu déle, protože já koukám všude, kde co lítá, běží, leží a tak dál. A snažím se z přírody, když už jsem jednou v ní, si odnést ty nejlepší dojmy. Zatímco maximální drtivá většina lidí je zde jenom pro svoji fyzičku, rychle si odejít, tu svoji trasu, pokecat s kamarádem, s kamarádkou a to je tak vše, to je tak veškerá jejich náplň. No já chápu, že každý má jiný požadavky, já na tohle nejsem. Já radši ujdu kilometr a natočím spoustu videa zajímavého, než abych ušel 5 km ostrým tempem, neviděl jsem nic a vyměnil si s někým nějaký informace, které si můžu vyměnit po telefonu nebo jinak. A to nemusím chodit do přírody. Takže asi tak. S vodou jsem se pronesl s tím bágem, takže ještě jednou. To je parkoviště. Parku, papoušků, motoru, sekačky. Nádherně zalesněná krajina s neskutečně modrou oblohou a když se uvědomíme, že je květen. Normálně už je tady šedivo. Dobrý, já se s vámi loučím. Jedu domů, jedu na oběd a udělat video. A teď poslední 2 dny, tak mě bylo opravdu nepříjemně. Měl jsem obrovský bolesti hlavy. Výjimečně veliké, opravdu bolesti hlavy. Já jen doufám, že to je všecko v rámci toho hojení pooperačního, že to není nic jiného, protože já skutečně mám v plánu vyjet za 2 týdny na sever.
Včera to bylo 2 týdny, co jsem byl operován. Jsou dny, kdy se cítím dobře, jako třeba dnes. Jsou dny, kdy, o kterých nechci moc mluvit. Ale já furt věřím tomu, že se to zlepší a že zkrátka toho 20. až půjdu na kontrole, tak budu propuštěn ze spáru svého neurologa a začnu zase normálně žít. Takže se všichni mějte, to je tak závěrem, mějte se všichni dobře a zase nashledanou u dalšího videa. Zdravím.